Dobrý den. Rád někomu zatopí. Jestli od vás nic víc, než abyste se chovali profesionálně. Nedává věcí jen tak v kledu. To je humus. A někdy to pořádně opepří. Takhle to v hospodě totiž vůbec nefunguje. Ano, šéfe. Každé úterý a čtvrtek večer na Primě. Nejvzácnějším exemplářem bostonské Franklin Park Zoo je Homo sapiens. Tento tvor je velice plachý. Jsem v pohodě. Zejména vůči samičkám svého druhu. Když nás poslechneš, uděláme z tebe alfa samce. Zvířecí instinkt Půjde feromony. v sobě objeví ošetřovatel. Premiéra rodinné komedie v pátek večer. Prima Kino. Takže Zuzu, tohle? Jasně. A jízda to bude pořádná. Čekají na vás rady, A na to kopyto začne šířit. tipy, Já jsem slyšel, že ten soutok není soutok. triky Ty možné prostory pokračují vlastně i v místech, kde byste je nečekali. a spousta zajímavých nápadů. Golníci SRO. Každou sobotu odpoledne na Primě.